účastníky pozdravit na dalším ročníku Jets Over Czech 2018 a prosil bych všechny piloty a pozadatele, aby se dostavili sem ke komentátorskému stanovišti. Dnešní akce bude zahájena briefingem. Takže vás vítáme na 10. ročníku Jets Over Czech v Ivančicích. Celkově všichni už to znáte, nejste tady patrně nikdo poprvé, ale poprosíme, když budete chtít letět, vemte kartičku, dejte ji do startboxu, aby komentátoři věděli vaše startovní číslo a mohli k vašim ukázkám a modelům něco říct divákům. Startové ukázky začnou za okamžik, v 10 hodin bude startovat. Prosím pana Zdenka Vašatu, který má přípravu, začátek ukázky 10.00. Se zprávami je tu Peťa. Hezké dopoledne a teplé letní počasí je ideální. Následuje průlet. Letoun má délku 3,5 metru a rozpětí 2,70 m. Celková letová hmotnost je 33 kg. To znamená, je to už patří to do Jet Cat 200 SX s tahem 23 kg. To je statické na zemi. Ve vzduchu samozřejmě má ta turbína o něco vyšší výkon, protože samozřejmě má lepší plnění při rychlosti toho letounu. Letoun se opravdu povedl, vlastně důkazem je to, že létá do současnosti. Viděli jsme poměrně strmý sestup a nádherné přistání. Těchto proudových letadel, maket a vlastně tady tato A10, byl to nejlepší pilot z rakouských pilotů, 10 kg. Hoďte své kartičky do startboxu, ať máme z čeho vybírat. Zatím stále startbox zeje prázdnotou. Nevěřím, že by se nikomu nechtělo létat. Takže model Thunderbolt se blíží k dráze, ano, vysunutý podvozek, takže následuje přistání. A opravdu excelentní, nádherné, jak u skutečného letadla. A nyní se nám na dráze připravuje. Je to první vlastně proudový stíhací letoun, který byl za druhé světové války nasazen, bohužel až v konci druhé světové války. Tahem
chtěl bych vyhlásit přípravu pro pana Weisshora, Andrease Weisshora. Prepare time for Mr. Andreasku. Makety stíhacího letovní druhé světové války, německé Luftwaffe, Messerschmitt 262. Uměte si krásný přemek přes celou oblohu, opravdu poloměr toho obratu tak minimálně 50 metrů. Krásný pomalý výtlu. Nádherný nízký průlet. Ano, pěkně, to tak 1,50 m nad dráhou. Lahůdka pro oko diváka. Ano, a následuje přistání. No, tak opravdu, vidíte, účinnost brzd, krásně to pilot vybrzdil. Akcelerace toho letounu. Chtěl bych vyhlásit přípravu pro dalšího pilota, takže pan Radek Suk bude následovat. Ano, krásný nožový let. Opravdu excelentní přes celou dráhu. To je neuvěřitelná nádhera. Ten model zvládne o pilotním umění, jak vlastně dokáže. A ještě něco snížil ten furt. Tohle snad není ani 50, to je tak 40. Opravdu úžasné. Ve třech metrech průlet na minimální rychlosti. Pro porovnání tohle byl vlastně průlet na maximální rychlosti. Ano, a pilot se s náma loučí, pěkně zavává na křídly. Letoun má vysunutý podvozek a bude následovat přiblížení na přistání. Ano, a opět pohlazení přistávací dráhy, nádherné, elegantní přistání. A jsou to letouny, které letají do současné hodiny, jak se týká armádních jednotek. Ano, pilot nám provádí minimálku. Musíme podvozek, takže vizuální kontrola. Zda všechny podvozkové nohy jsou skoro vysunuty. Letoun zcela zničí. Opět, jako jsme zvyklí dneska, excelentní přistání. Je to model velice rychlý a těžký a kdyby opravdu se vymkl pilotovi z řízení, tak takový model může způsobit opravdu nemalé škody. Ano, vidíte, kouzlové zařízení a nízký průlet. Tam vzadu byla vysunuta vlastně brzdící klapka.
opět vizuální kontrola vysunutí podvozku. Je nutné zkontrolovat zámky těch podvozků, zda nedošlo pokřivení podvozkových noh, poškození uložení kol a podobně. Opět říkám, všechno jsou to brilantní piloti, nádherné přistání, jedno jak to druhé, takže... se po dráze rozjede celkem slušně vybavené osobní auto. Vidíte tady hasiči, zásah hasičů v reálném prostředí. Takže vidíte, že tato opatření na tak velké akci nejsou zbytečná. Opravdu jako v reálu. Vidíte, že letoun přistává v kouzlové cloně jako v bojových podmínkách. Sice tento realismus nebyl cílem, ale tak mimochodem zadařilo se. Nádherné přistání. Pilot zvolil přistání na travnatou plochu kvůli zkrácení dojezdu. Na takovou akci musíte mít opravdu kompletní zajištění. Nevidí. Prosil bych opravdu o potlesk, já sám bych před tímhle pilotem svekl. Musíme počkat, než se vlastně ta hodící sláma uhasí. Thank you.
a v klubovně se začínají vydávat obědy od piloty. Scorpion. Začíná nám poměrně foukat trošku silnější. Ano, a jak symbolické stíhací letoun nad požářištěm. Malý doplněk k dnešnímu letovému programu. Model Super Scorpion. Ano, opět ukázka nízkého průletu na malé rychlosti. Víceméně všechny tady tyto modely jsou udělané vlastně kompozitní technologií. Jinak vlastně by nebylo možno dosáhnout dostatečné pevnosti toho modelu. Pravá levá půlka, vršek, spodek, trup, minimálně 2 až 4 formy na směrové kormidlo, na výškovku, takže na takový model těch forem potřebujete minimálně 10 jednávice. Ano, a krásné přistání letounu Super Scorpion v podání Hermana Schnella. Nyní bude následovat letová ukázka našeho hosta z Rakouska, Ugo Zilliho, a jeho modelu Rebel. Které jsou třeba používány na modely o váze 4, 5, 6 kg, tak ty mají provozní obrátky až kolem 180 000 za minutu. Teplota té turbíny je několik set stupňů Celsia. Opravdu, to se nenudí,